Myslíte si, že v současné době by Rusku dávalo smysl strategicky v nějaké podobě použít jaderný arzenál? Takhle, já tady k tomu řeknu jednak, že jaderný strategie už nějakých 15 let nedělám, takže budu se držet jenom úplně v nejobecnější rovině a jednak, že tohle téma komentuju hrozně nerad, protože si myslím, že to je něco, co by měla komunikovat tady vláda, pokud existuje nějaké takové riziko, tak myslím si, že by bylo naprosto férové, abychom my se to dozvěděli od svých volených zástupců a uměli na tuhle situaci i reagovat. Ale v té nejobecnější rovině mohu říci, že v ruských doktrinárních dokumentech i v jejich literatuře, jak se vyvíjí jejich strategie, tamto použití jaderných zbraní má nějakých 6 nebo 7 stupňů. A tím nejnižším stupněm je demonstrace, která standardně znamená to, že ta zbraň je namířena na nějaké území nebo na nějaký prostor, který není osídlen. To znamená, nepáchá lidské škody, to může být nějaký výbuch, nevím, v noci ve stratosféře, aby to bylo hezky vidět. Mm-hmm. Nebo někde nad mořem, ale nese to v sobě ten vzkaz, že my jsme ochotni skutečně takhle daleko dojít. A když si přečtete stávající platné dokumenty, ať už jde tady o vojenskou doktrínu nebo o základy státní politiky v oblasti jaderných zbraní, které nějakým způsobem upravují použití jaderných zbraní v tom ruském životě, tak tady je potřeba říci, že Rusové mají absolutně nejvíc permisivní politiku, co se týče použití jaderných zbraní. To znamená, Rusko je jediná jaderná velmoc, pokud se nic nezměnilo, která připouští použití jaderných zbraní jako první. A připouští i za situace ozbrojeného konfliktu, který má konvenční podobu, což je ta situace, která probíhá na Ukrajině. A samozřejmě jsou tam specifikovány určité podmínky, které by musely být splněny pro to, aby Rusko k takovému kroku mohlo sáhnout, ale jednou z těch podmínek je to, že ten konflikt už ohrožuje vůbec integritu ruského státu a vzhledem k tomu, jak jsem řekl, ty sankce, které byly použity, jsou natolik smrtící. Je otázka, jak si tuhle situaci vyhodnotí v Kremlu, jestli ty podmínky už jsou dány nebo ne. Ale Vladimír Putin už rozrušil tolik tabu, co se týče agresí vůči sousedním zemím, anexe území, tedy mimo jiné, proto si myslím, že ten zlomový okamžik absolutně nastal v roce 2014 v podobě anexe Krymu, to je vůbec první anexe suverénního území cizího státu v Evropě od roku 45, jenom abychom si to zasadili do nějakého historického kontextu. A Vladimír Putin se neštítil použít jiné zbraně hromadného ničení, to znamená chemické zbraně. Víme o tom, že teda v Sýrii ty incidenty s použitím chemických zbraní byly tedy páchány tou rukou Bašara Asada, ale ze základen, na kterých byla dislokována ruská armáda a nepochybuji o tom, že to bylo s ruským vedením, víme o tom, že Rusko použilo chemické zbraně během těch atentátů novičokem, mimo jiné i na území členských zemí NATO, který se jednal ten útok proti Skripalům v roce 2018, to znamená myslet si, že Vladimír Putin k nějakému takovému kroku nesáhne po té, co už ukázal, čeho je schopen, by bylo rovněž optimistické a určitě bych tuhle variantu nebral na lehkou váhu. Samozřejmě s těmi jadernými zbraněmi tam jde o to, o jakou zbraň by se jednalo, protože minimálně v případě těch strategických a tak daleko skutečně nejsme. Tady už se pohybujeme v rovině nějakých teoretických dohadů. A toho, jak je to upraveno v doktrinárních dokumentech, tam by samozřejmě byl vyžadován i tam by byla vyžadována i spoluautorizace ze strany nejvyššího vojenského velení. To znamená i otázka, jestli by to vojáci zmáčkli spolu s ním. To já samozřejmě taky nevím. Ale je potřeba mít na mysli, že skutečně tuto válku rozpoutal člověk, který vykazuje osobnostní rysy, které nevzbuzují v sobě nic dobrého a je vyzbrojen jadernými zbraněmi a je dobré tohleto mít na paměti právě mimo jiné při zvažování dalších kroků, protože to riziko nežádoucí eskalace, která by znamenala, že ten konflikt se ukáže jako zničující pro všechny, tady prostě existuje, je potřeba ho mít bezpodmínečně pod kontrolou. Ale tak vlastně teďka jste řekl za mě několik pozitivních věcí. Ta jedna z nich je, že to není tak, jak si možná někteří lidé představují, že Putin vytáhne kufřík a tam je velké červené tlačítko, který zmáčkne a tím odpálí zbraň. Ne, je tam několik lidí, přes které to rozhodnutí musí projít, než dojde k tomu odpálení.
Rozhodnutí ano, ale to je záležitost platných procedur, ale pak musíte mít taky technické prostředky na to, abyste ty procedury byl schopen vynutit. A tady už je otázka, tady už to funguje všude jinak, mezi kontinentální balistický střely, tam to máte zajištěno mnohokrát, ať už procedurálně. Tak technicky, to znamená, že já nevím, v jeden časový moment ten, kdo je do toho rozhodování zapojen, musí zadat svoji sadu kódu a tak dále. Ale otázka je, jak to probíhá v případě těch menších taktických jaderných zbraní, tam takhle sofistikované mechanismy proti neautorizovanému použití být nemusí a tam už může skutečně nastat situace, že někomu třeba selžou nervy nebo že dojde na nějaký technický incident. To už jsou ale otázky, které jsou předmětem tady vojenského tajemství a já tyhle informace nemám, proto říkám, že se budu pojívat v té nejobecnější rovině. Ale o tom, že Vladimír Putin neunese porážku a dneska už je jasné, že to, co se stalo na Ukrajině, to je jeho ohromná strategická porážka, tak to si myslím, že je taky dobré mít na paměti a je otázka, jak on na tuto situaci po té, co si celou svoji kariéru buduje obraz mača a toho nezdolného, který prostě položí všechny na kolena, všem ukáže, jak tak to zvládne, to nevím. Uh-huh. A vy jste řekl, že těch kroků vlastně nebo těch možností, jak postupovat, je 6. Zmínil jste ten první krok vlastně, kdyby ta zbraň tedy byla odpalena někde v neobydleném území. Jaký je ten krok 2? Tam už se jedná o jednotlivé údery, které mají na bojišti, které nicméně nevedou k nějaké retaliaci. Tady další krok číslo 2 jsou kroky spojené s demonstrací a zastrašováním. A pak to jde přes čisté zastrašování a pak už tady se bavíme o nějaké masové výměně úderů, ať už na tom bojišti v podobě taktických zbraní, anebo pak plnohodnotné prostě války spojené se strategickými údery za použití strategických jaderných zbraní. Takže tak to je vlastně také dobrá jaksi zpráva, protože mám kamaráda, který už zháněl jodové tablety, ale vlastně ta pravděpodobnost, že by teďka z ničeho nic tady spadla nějaká zbraň na Prahu, je dost malá. Pravděpodobně bychom byli svědky té eskalace postupné tady přes ty kroky, o kterých mluvíte. Zase, při všem, co jsem řekl, tak v případě, že by nějaká raketa měla letět na Prahu, tak to už skutečně by sebou neslo odpověď na to. Uh-huh. Tady jsme se bavili zatím o rusko-ukrajinském konfliktu a to, co probíhá teď, to je rusko-ukrajinský ozbrojený konflikt. Tady by šlo demonstrace s cílem zlomit ukrajinský odpor. Rozumím. A ještě poslední věc tady k tomu tématu. Mají vůbec Rusové nějaké z těch atomovek jako v dobrém technickém stavu, který by mohli použít? Protože jako víme, jak to chodí, víme, jak chodí kontroly těchhle z těch stanovišť, jak se to vykazuje a dokážu si představit, jak se to vykazuje v Rusku. Jo? No a budete to riskovat, že tady jako jenom zase prostě riziko se kalkuluje jako součin pravděpodobnosti, že nějaká situace nastane a dopadu negativního, které ta situace nebo ta událost vyvolá. Jo? A tady prostě, i kdybyste měl mimořádně nízkou pravděpodobnost, že to nastane, tak ten dopad by byl vždycky natolik prostě neakceptovatelný, že je potřeba tohleto brát do úvahy. Takže já to samozřejmě nevím, v jakém stavu mají Rusové svoje jaderné zbraně, ale neriskoval bych spoléhat na to, že v případě, že dojde na nějakou výměnu, takže se jim to nepovede, nebo že ta zbraň selže, to prostě tady se bavíme o tak ohromném riziku spojeném s těmi dopady, že by bylo dobré této situaci předejít. Mm-hmm. Je tady otázka od Patrika, který se ptá, jak zatím host hodnotí přístup české vlády, respektive premiéra Fialy. Já když vám řeknu, že ten přístup je dobrý, tak usneme na vavřínech a budeme se myslet, že je všechno OK. Takže proto já neřeknu, že ten přístup je dobrý. Já řeknu to, že ty kroky, které jsou činěny, dávají smysl. Díky za ně, ale je potřeba pokračovat a je potřeba jít dál. Já jsem byl hrozně zoufalý z toho, jak jsme byli chlácholeni před tím rozpoutáním té plnohodnotné války před 2 týdny. Tím, že vláda má všechno pod kontrolou a že je připravena i na nejhorší možné scénáře.
protože ten nejhorší možný scénář ještě nenastal a už vidíme, co se děje. Takže myslím si, že je řada oblastí, kde ta vláda zaspala. A myslím si, že minimálně... Máte například nějaký? V komunikaci s vlastní veřejností. V komunikaci ruské hrozby, v komunikaci toho, co to bude obnášet, že se budeme muset uskromnit. Pokud nechceme, aby se stalo normou, že státy prostě budou napadat jeden druhého, vyvražďovat přitom civilní obyvatelstvo a tak dále. Že je potřeba za ty, to, co vyznáváme. A to, uskrom, to uskromnění... Skutečně si... stanout a něco pro to udělat. A že nás to bude něco stát. To si myslím, že tady prostě stále není nějakou pevnou součástí našeho veřejného mínění a vědomí. Nejsem si jist, že veřejnost si uvědomuje hloubku toho průšvihu, který se stal. A tak tohle to třeba já vidím jako velký nedostatek, který mě velice trápí. Jinak ty kroky, které jsou činěny v podobě vojensko-technické pomoci Ukrajině, v podobě samozřejmě držení, lidově řečeno, basy s našimi spojenci, pokud je o to, jak společně reagovat na tu ruskou agresi, minimálně v podobě těch sankcí, pokud je tady o kroky směřující k zlepšení té neutěšené humanitární situace spojené s tou válkou a s těmi útrapami. A jimž jsou obyvatelé Ukrajiny vystaveni, to samozřejmě kvituji, to je samozřejmě dobře, ale obávám se, že může se to ukázat pořád jako nedostatečné a je potřeba počítat s tím, že tenhle ten průšvih může trvat, dokud skutečně Vladimír Putin bude u moci a nikde není psáno, že o to moc příští týden přijde. Co dělá ten konvoj u Kyjeva? Tady nešlo o nějaký omyl, tady šlo o ten druh eskalace, kterému se říká sugestivní eskalace. V Kyjevě bude ustavená nová loutková vláda, která podepíše kapitulaci. Cokoliv. Tyhle ty scénáře mají Rusové rozpracovány úplně geniálně. Myslíte si, že příští rok v zimě budeme kupovat plyn z Ruska? Jestliže tyhle ty budíčky nás neprobraly, tak modleme se, že nás probere ten poslední. Co hrozí České republice, tak to je regionální konvenční konflikt. Tohle to je skutečně otázka bytí a nebytí. Když se podíváte na mapu, tak vám musí být jasné, kdo je další na řadě. Kdo? Země střední a východní Evropy.